natočím. Odřený dveře, bubliny vlaku, další bublina, špinavý sedačky, bubliny po celý haupni. Po celý haupni, nastříkaný v nějakým mexickým šápu. Bubliny na nárazníku. Zrní, nárazník, bubliny, rez a špatně nastříkaný. Takže Danečku, hledej si auto, někde blíž k domovu. Máš na to týden. Celý blatník zadní, dělaný. A celý vnitřek špinavý jako prase. Tady odřený kufr, kompletně. Nejhorší paint job, jak jsem kdy viděl. Matěj. A vevnitř poškození od sluníčka. Hledej v Denveru. Já tam slítnu na interview. A pak... Hele, ty sedačky zasraný. Jo, a paní není doma. Zase jsem tady a zase není doma. Že má hodinu z toho. Ze South Beach, že jela odbít babičce v oběd. A mě neposílí, mě prodáváš.